Často se ptáte, co si na začátek koupit, jaký DLC, kterou zbraň, co se hodí, co se nehodí. Souhlasím s tím, že hra dneska nabízí neskutečné množství obsahu a pro nejednoho nováčka začátečníka může být docela těžký se v tom zorientovat. Takže já vám dnes poradím, co je a co není dobrý si koupit do začátku. Zdravím všechny lovcelovkyně, hráče a hráčkyně u další epizody ze série The Hunter Call of the Wild tady na kanále Krobo. Díky vám všem za podporu, díky za lajky, díky za komentáře, jsem rád, že sledujete. No a protože vy sledujete, tak já samozřejmě natáčím. Mrkněte do popisku pod videem, kde najdete odkaz na Discordový server kanálu Krobo a najdete tam odkaz na Instagramový účet kanálu Krobo. Budu rád, když mě i na těchto sociálních sítích podpoříte. A samozřejmě, jestli ještě nemáte odběr, tak ho určitě dejte. Jedna důležitá věc na začátek, než se pustíte do nějakého nakupování DLCček a dalšího obsahu, tak je dobrý si tu hru načuchat, vyzkoušet, zjistit, co by tě bavilo, co by tě nebavilo a podle toho dál se budeš moc podstatně líp rozhodnout, který to DLC, která ta mapa, která ta zbraň by byla právě ta, která by ti vyhovovala. Takže určitě, než se pustíte do nějakého nakupování, tak si tu hru napřed vyzkoušejte. Stačí vám základní mapa Hirschfelden, Leighton, základní zbraně, tak ta hra byla na začátku koncipovaná. Vyzkoušejte si to, zkuste v 10. úroveň a pak se vám bude určitě líp rozhodovat, který ten další dodatečný obsah by byl právě ten, který by se vám hodil. Jsem vlastně rád, že jsem do hry naskočil tak relativně brzy. Nebyli žádný zarzy, žádný pes, všichni jsme čekali na novou mapu Silverreach Peaks a mimo základní mapu Hirschfelden a Leighton byly vydaný jenom mapový DLC Medvěd Taiga, Savana Vurhonga, Quattro Colinas a Park Fernando. Bylo to určitě jednodušší a nemusel člověk vybírat z takového množství obsahu. Takže tady je 5 DLC, který doporučuji koupit si všem nováčkům do začátku. Jak jsem říkal, nemusíte si kupovat hnedka, opravdu si tu hru trošku načuchejte, ale pokud si budete chtít něco koupit, tak určitě těchto 5 DLC je podle mýho subjektivního názoru do začátku určitě nejlepších. Pojďme pěkně odzadu, 5. nejlepší DLC pro nováčka je podle mě jednoznačně Hunter Power Pack. Je to zbraňový DLC, který když si koupíte, tak získáte přístup ke 3 zbraním, je to Saurigi, Malmr a Olson. Jsou to všecko zbraně na ty největší zvířata ve hře, takže Saurik je na zvířata 3D 7 až 9, Malmr je na 3D 4 až 9 a Olson je na zvířata 4 až 8. Všechny tyto zbraně mají ve hře už nějaké své alternativy, například 7mm Malmr Magnum je přesnou kopií klasického 7mm Magnumu. Tyto zbraně mají úplně stejné statistiky, ale tady tento Malmr je o kilo lehčí, takže váží jenom 3,5 kg. Je na 3 náboje, kdežto klasický Magnum je na 1 náboj. A pokud si koupíte toto DLC, tak získáte k tomuto Malmru přístup zadarmo, kdežto klasický 7mm Magnum stojí 36 000 herních peněz. Zbraň Saurigi je téměř přesnou kopií Range Masteru. Zase tyto zbraně mají téměř totožné statistiky. Ovšem, Saurigi je zbraň na 5 nábojů, klasický Range Master je na 1, takže ho musíte furt přebíjet. A Range Mastera si musíte ve hře koupit za 60 000 herních peněz, kdežto Sauriga získáte ve hře zadarmo. To je totiž výhoda zbraňových DLC, pokud si koupíte jakýkoliv zbraňový DLC, tak ke všem těm zbraním z toho DLC získáte ve hře přístup zadarmo a nemusíte si je kupovat za herní peníze. Takže v tomto ohledu se určitě ty zbraňový DLC vyplatí. No a Hunter Power Pack určitě stojí za zvážení. 4. místo, Weapon Pack 1. Ve hře se nachází celkem 3 Weapon Packy, 1, 2, 3. Za mě ta jednička je z nich nejlepší. Jednak se tam nachází Virant, což je zbraň na zvířata 3D 1, to znamená, můžete s ní střílet králíky, zajíce a hlavně všechny ptáky. Vejde se do ní 10 nábojů a myslím si, že tuto zbraň určitě využijete. No a druhá se v tomto DLC nachází i kůž, takže pokud by vás lákalo nějaký takovýto alternativní lovení nebo prostě jiný lovení s tou kuší,
tak v rámci tady tohoto weapon packu vlastně zabijete dvě zbraně jednou ranou. Jednak získáte Viranta na ptáky a na zajíce a druhák získáte právě tu kůž, takže budete moc zkusit takový, řekněme, tichý lovení. Třetí nejlepší DLC pro nováčka, jediná mapa v rámci mýho výběru a podle mě jedna z nejlepších map ve hře Yukon Valley, takže pokud přemýšlíte nad nějakou mapou do začátku, tak určitě by to mohlo být Yukon Valley, protože za mě je to super mapa a mimochodem byla to i moje první DLCčková mapa, kterou jsem si do hry koupil. Yukon Valley je mapa z oblasti Aljašky, je to neskutečně barevná mapa, kde sněží, jsou tam ty zasněžené kopce, pak jsou tam červený borůvkový pláně, pak je tam hnědej vypálený les, takže fakt jako opravdu moc pěkně to vypadá. Jsou tam velký otevřený prostory, takže nováčkovi se tam výborně loví a prostě ten zážitek z té mapy je fakt jako nádherný. Na mapě Yukon Valley můžete lovit 8 druhů zvířat, je to kanadská husa, kačka strakatá, liška obecná, to jsou 3D a 1 až 2, ale potom je to 6 karibů, 6 vlk, 8 los, 8 medvěd, grizzly a 9 bizon. Velikánský zvířata, do kterých se zase nováčkovi bude bezvadně trefovat. Na mapě Yukon Valley je celkem 52 úkolů, 10 hlavních příběhových a potom 42 vedlejších úkolů, takže myslím si, že to tak určitě stojí za zvážení. No a pokud si koupíte mapu Yukon Valley, tak získáte přístup ke zbraní Canning Magnum, což je jedna z nejlepších zbraní ve hře na třídu 7 až 9, lepší už je jenom Arzina. A tady u toho Canningu je teda jedna taková malá komplikace, protože je to zbraň z mapového DLC, tak si ji ve hře musíte koupit za herní peníze. A není to levná záležitost, Canning Magnum stojí 75 000 herních peněz, takže to je docela dost a bude to nějakou dobu trvat, než si na něho našetříte, ale myslím si, že to šetření může být docela pěkný zážitek. Tady jedna rada, ve hře si můžete vyzkoušet jakoukoliv mapu, aniž byste ji vlastnili, stačí naskočit do mulťáku a v tom mulťáku si můžete vybrat jakoukoliv mapu, nemusíte ji vlastnit. Můžete tam jít, zalovit tam, vyzkoušet si to, prohlídnout si to a potom si můžete udělat klidně sami svůj vlastní obrázek o tom, která mapa by se vám líbila a která by byla ta, kterou byste si chtěli zahrát. Každopádně podle mě Yukon Valley stojí za zvážení. Jedno ze dvou nejlepších DLC pro nováčka a podle mě nejlepší zbraňový DLC do začátku vůbec je jednoznačně Modern Rifle Pack. Je to zbraňový DLC, který když si koupíte, tak získáte přístup ke zbraním Zarza, což jsou moderní poloautomatické pušky. Je tam Zarza 15 ráže 22, Zarza 15 ráže 223 a Zarza 10 ráže 308. Zarza 15-22 je zbraň na třídu 1, což jsou ptáci, králici, zajíci. Je to taková alternativa k tomu Virantovi, který ho už jsem zmiňoval. Nevýhodou této pušky je že jenom na 5 nábojů. Zarza 15-223 je zbraň na zvířata třídy 2 až 4 a Zarza 10 ráže 308 je zbraň na zvířata třídy 4 až 8. Když si koupíte toto DLC, tak získáte vlastně zbraně na zvířata 1 až 8 třídy a bude vám chybět jenom třída 9. Je to zbraňový DLC, takže když si ho koupíte, tak získáte k těmto zbraním přístup úplně zadarmo a nebudete si je teda muset kupovat za herní peníze, což si myslím, že se do začátku jednoznačně vyplatí. A to i s ohledem na to, že tady tyto zbraně jsou opravdu jako super. Například s tou Zarzou 10308 prostě lovím pořád. Jo? Pokud chci střílet něco třídy 4 až 8, tak pro mě Zarza 10308 je jasná volba. Samozřejmě jsou ve hře nějaké alternativy, lovil jsem i s jinýma zbraněma, ale momentálně mě na tuto třídu přijde ta Zarza 308 pro mě nejlepší. Takže pokud uvažujete o nějakým zbraňovým DLC do začátku, tak myslím si, že první, co byste si měli koupit, je jednoznačně Modern Rifle Pack. No a samozřejmě možná už tušíte, ale nejlepším DLC do začátku a to, co byste si měli koupit jako první, je podle mě Bloodhound.
Je to super DLC, který když si koupíte, tak získáte přístup k tomu psovi. Ve hře jsou dva psi, je to Bloodhound a Labrador. Labrador není tak dobrý DLC, protože je to pes na lovení nižší zvěře, to znamená hlavně na ptáky, umí je nosit, ale neumí moc pomoct. Kdežto ten Bloodhound je stopář a když si koupíte Bloodhounda, tak si hodně ulehčíte ten začátek té hry, protože to, co je pro nováčka hrozně těžký, tak je dostupovávat tu zvěř. Jednak nebudete tak dobří v tom, aby vám ta zvěř zhasla v ohni, takže často budete dostupovávat. To dostupovávání není úplně jednoduchá záležitost, ale pokud si pořídíte Bloodhounda, tak ten vám v tomto hodně pomůže. Takže pokud uvažujete o nějakým DLC, tak za mě na prvním místě by to měl být Bloodhound a Modern Rifle Pack. Je jedno, jestli si koupíte to nebo to, to už je na vás, ale určitě jako za mě nejlepší pomocník nebo to nejlepší do DLC do začátku je jednoznačně ten Bloodhound a potom v rámci těch zbraní by šel určitě do Modern Rifle Pack. Nekupoval bych žádný mapy, nic takového. Určitě jako první dvě DLC si kupte Bloodhounda a kupte si Modern Rifle Pack. Jak už jsem říkal na začátku, hra nabízí obrovské množství obsahu. Za mě, ať si koupíte to nebo to, vždycky asi máte nějaký důvod, proč si to kupujete, ale když je člověk nováček, začátečník a úplně se neorientuje a chtěl by si něco koupit, tak zkuste se zamyslet nad tím, co jsem tady říkal, nad těmato pěti DLCčkama. U každého jsem vám řekl, proč by vám to mohlo pomoct. No a pak už je to jenom na vás, jestli to využijete nebo ne. Je mně jasný, že plno zkušených hráčů bude mít třeba jiný žebříček svých pět nejlepších DLC, který by se mohli do začátku hodit. Určitě můžete napsat do komentářů. Samozřejmě já jsem otevřený každé diskuzi. Jak jsem říkal, toto jsou moje DLC podle mýho pocitu, tak jak já to vidím, tak jak já to hraju. A myslím si, že opravdu do začátku jsou toto hodně zajímavý DLCčka pro každého nováčka. Díky vám všem za sledování, díky za lajky, díky za komentáře, mějte se fajn, no a zatím čau bando.